Ahoj, vítám vás u dalšího mýho týdne a dneska si zase rozebereme, co se v uplynulém týdnu stalo. Já doufám, že se vám video bude líbit, nebudu to zdržovat, mám to tady všechno vypsaný, připravený a jdeme na to. V první řadě vás chci pozvat na sraz, který se bude konat 24.6. v sobotu v Chrudimi. Nic se za ten sraz platit nebude, akorát mrkněte ke mně na web tomáš.lukáš.cz, kde je program, je tam registrace, přihlašte se, zaregistrujte se a já se na vás těším, bude tam toho spoustu, včetně lítání v balonech. Kdybyste si chtěli vyzkoušet lítání v balonech, bude ta možnost, bude tam i balonová show. Co jsem dělal v pondělí? Jdeme na to. Pondělí. Dopolední volání novým i stálým klientům. Domluval jsem tréninky, schůzky a podobně. Pak jsem měl 3 tréninky s klienty a večerní schůzku s jednou faninkou Emou, o které ještě budete slyšet, protože s Emou vlastně plánujeme taky cvičení. Začíná příští týden v pondělí první lekce. Budeme to dokumentovat, budeme to natáčet a myslím si, že se máte na co těšit. Potom jsem byl v noci ještě na náplavce, kde jsem někoho hledal. A bohužel jsem ho nenašel. Já doufám, že mě uslyšíte, protože tady pekelně fouká vítr, ale je tady nádherně a chtěl jsem vás jít sem, kde občas chodím a je to tady super. Úterý, aby jsme se nedivili, tak zase dopoledne jsem volal klientům, ať už těm novým, který se hlásí přes můj web tomáš.lukáš.cz, nebo těm stálým a domluval jsem, kdy a jak co, jaký budou tréninky. Pak jsem měl do centra na e-pack zaplatit pokutu tomu revizorovi, jak mě chytnul v tom autobuse, možná už jsem vám to tady říkal, možná jste to slyšeli. Víte, jak jsem vám vyprávěl ten příběh o tom, jak mě chytnul ten revizor a musím zaplatit pokutu? Tak právě teď, tady v té ulici, se platí pokuty, takže jsem to zaplatil. 800 korun je v háji. Cestou z toho e-páku mě zastavila policie a dala mi další pokutu. Takže jsem se prohlásil normálně hashtag Tomáš Lukáš Pirát Silnic. Bohužel je to tak, prostě jsem hříšník a platím pokutu za pokutou. Přitahuji ty pokuty, už mě mají. O, to není vidět, ale vidíte to, tam krásně za mnou blikají. Jo, je to tam, Pirát Silnic, Tomáš Lukáš. Pak jsme s Petrem měli natáčet něco ve fitku, to nám úplně nevyšlo a nevadilo. Pak jsem měl konferenci se svým účetním, takže takový ty finanční věci, čísla, tohle to analytický věci. Upřímně věci, které moc nerozumíte, je dobrý s někým skonzultovat. A já to právě konzultuju se svým účetním. Mimochodem, můj účetní, jeden taky z mých diváků, takže já tě zdravím, Jirko. A jsem moc rád, že jsem si tě takhle skrz videa k sobě přitahnul a můžeme společně spolupracovat. A v úterý jsem měl ještě 2 klienty, takže jsem si ještě odbouchal 2 klienty a už ani nepamatuju si, jestli jsem si dal svůj vlastní trénink, protože jsem byl docela vyšťavený. Ono se to nezdá, ale pokud strávím prostě několik hodin, což někdy bývá třeba 6, 7 i 8 hodin ve fitku, tak člověk už nemá úplně tak jako náladu na to svoje cvičení. Ve středu, jak jinak, dopolední volání novým klientům i těm stálým a pak jsem měl 3 klienty. Ve čtvrtek jsem si vzal volno a řešil jsem stěhování. Možná, co mě sledujete na Facebooku, tak jste už taky zaznamenali, že teďka hledám zase nový bydlení tady v Praze a docela intenzivně to hledám, protože to musím právě do příštího týdne vyřešit a řeším to, takže jsem řešil to bydlení, který není ještě úplně 100% s nikým domluvený. K tomu bydlení nejsem náročný, stačí mi prostě jeden pokoj, maximálně se doma vyspím, uvařím si jídlo a jsem v tahu. Takže takový skromný spolubydlící. Kdybyste o něčem věděli, co stojí za to, napište mi na e-mail, naleznete ho tady dole v popisu. Budu moc rád, děkuju. Pátek dopoledne nebylo volání, respektive bylo, ale já jsem cestoval. A jak jsem cestoval přes celou Prahu, tak jsem i volal a jel jsem na školení. Školil jsem se na takový nový produkty, který možná uvidíte tady ve videích brzy, nebo já doufám, že je uvidíte. A pak jsem měl 4, teď se nám to vyplo, pak jsem měl 4 tréninky s klienty. To bylo minimálně na nějakých 5 až 6 hodin, protože trénink netrvá většinou hodinu, trvá tak hoďku a půl. A některý nový, třeba když přijou klienti, tak trvá i 2 hodiny. Mimochodem, s jedním klientem zpátku jsem natočil video pozdrav právě pro vás, takže se na něj můžete podívat. Takže přátelé, my dneska jedeme s Márou. Čau. Jedeme záda, jaký to je? Bolestivý, ale krásný. Ne, přišel jsem zase pozdě, musím tě pokárat trochu. Chceš něco vzkázat diváku? Nechoďte na Tomášovi tréninky pozdě, ten trest je neskutečný. Tak jo, mějte se, čau. Čau. Když jsem to všechno odbouchal, tak jsem jel na svůj trénink do Olympie, kde jsem odbouchal záda. Zase mám tady pro vás krátkou ukázku a pozdrav. Takže přátelé, asi po 6 hodinách v PZ Gymu jsem se chtěl dotrénovat svůj trénink konečně už taky na záda dneska. Takže moc to vidět není.
Každopádně jsem teďka v Olympii, jo, můžete vidět, jednou, dvakrát za týden sem zajedu, takovej odpočinek pro mě, to trošku něco jiného, než když jsem v tom našem rodném Pětku. Každopádně chci se vás pozdravit. Na konci tréninku, na kardiu, jsem ještě vysílal na Instagram živě, kde jsem s váma chvilku kecal, odpovídal na vaše otázky, odpovědi, pak jsem vysílal i na Facebooku. No a potom přijela jedna zajímavá faninka, která jela až z Brna a dostal jsem od ní knížku. Můžete vidět zde. Tak mám velkou radost, protože jsem dostal dáreček, knížku, která zatím není v prodeji a těším se, až si ji přečtu. Jo. Faninka se jmenuje Monča. Je to taková slečna, která mě sleduje 3 roky. Pokud se mi podaří s ní natočit ještě rozhovor, než odjede zpátky do Brna, tak vám ho sem dám. Tak, teď vám ukážu Monču. Čau. Monča se rozhodla, že prý začne se sebou něco dělat. No, to už je dávno. To je dlouhá cesta, pořád. A už se ti to povedlo nějak něco udělat? Člověče, nějakých už mám 5 kilo za měsíc dole. Krásný. Takže další cíle jsou na další měsíc a mám za sebou úžasný víkend, takže... Mm-hmm. Takže v Praze je blaze. Přesně. Jako, no, ty jsi přijela vlastně z Brna? Z Brna. Okay. A kde jsi se třeba o mě dozvěděla? Nebo takhle? Z YouTube jsem tě tak náhodou narazila. Náhodou. Rozhovor s Ivo Tomanem, takže přes ten? Jasně. A sleduješ video. Hej. OK. Tak teďka jsi součástí jednoho mého videa. No. No, takže je to tak, diváci, prostě, no. OK, tak ať se ti daří a šťastnou cestu. No, takže mějte se, čau. Čau, čus. A nepijte džus. Pokyceli jsme, ona se jela pak ubytovat k sobě na hotel a já jsem jel v noci kolem 1 ráno pro Petra do Neratovic. A vezl jsem ho vlastně s Prckem do Prahy zpátky a oni vlastně jeli na víkend do Legolandu. Takže měl takový zájezd a neměl se tam jak dostat, tak jsem jim řekl, ale proč ne, pomůžu vám rád vás tam odvezu. Takže jsem dělal taxikáře. Dámy a páni, máme zhruba 3:15 a jsem tady s Petrem. Ahoj. A Prckem. A kam cestujete? Do Legolandu, jedeme do Legolandu, do Německa. Teď se určitě těší, ale nechce se ukázat na kameru, co? Kolem 4 ráno jsem šel spát totálně mrtvej. V sobotu jsem se probudil, stěhoval jsem nějaký drobnosti, které nepotřebuji mít tady v Praze, tak jsem stěhoval k ségře na Kladno. Při té příležitosti jsem se rovnou potkal s mamkou, kde jsme dali oběd. Zase jsme pro vás něco natočili a můžete se na to podívat právě teď. Máme sobotu, jsme na Kladně s mojí mamkou. Ahoj. A rozhodli jsme se, že dáme společný oběd. Ne. Takže přátelé, tohle je moje milovaná maminka. A tohle je můj milovaný Tomášek. Když ji potkáte někde na Kladně, tak ji pozdravte a vyfoťte se s ní. Má radost. Co to si nemi dá dobrého? A, kůře s kokosovým. A za... Tak uvidím, jak to bude chutnat. No nevím, neměla jsem to ještě. Vypadá to parádně. Voní to parádně. Je to dobré, jdeme jíst. Takže je to výborné. Pak si pochutnáváme, akorát to extrémně pálí. Chvíle je tady země, ale jsem z toho zkrocený. Chtělo by to jedno nealko. Chtělo, no. Byla je a bude. Sehnali jsme tady nealkoholické pivíčko, které si dáme jako pěkně po obědě. Chutí do toho. Padna jsem jel pro kámoše, jeli jsme do fitka, odbouchali jsme nohy a natočil jsem pro vás pár záběrů na můj trénink nohou, takže se na ně zase můžete podívat právě teď. A teď tady zrovna ještě někdo do toho běží, takže... Vidíte, v té Praze se prostě mega sportuje, takže musíte přijít ke mně na trénink a pořádně zasportujem. Pořád mi lupe kolínko. Nebojte, připravu pro vás kvalitní výživu Lupeto Nutrition. Brzo, Tomáš Lukáš CZ. Vzhledem k tomu, že je sobota večer,
a Alza tady v Praze funguje prostě non-stop, tak jsem si objednal kabel, protože tenhle ten Acer nový počítač, který mám, tak vlastně má USB typu C a já si tam chci nabíjet telefon, případně stahovat si z telefonu tyhle videa, které vám i ukazují, takový ty krátké, rychlé pozdravy a fotky a podobně. Takže si tam jdu vyzvenu ten kabel a na zítřejší den, na neděli, tak mám naplánovanou odpoledne schůzku s Lucí a s Honzou, který jsou taky z Neratovic a je to taky jeden můj klient a zároveň má přítelkyni, která je návrhářka na oblečení, takže já jsem zvědavý, jestli domluvíme i nějakou spolupráci, moc se na ně těším. No a potom mám v plánu zase trénink v Olympii na ramena. Takže to je asi tak zhrnutí mého celého týdne, zase se toho udělalo strašně moc, teď si uvědomuju, že vlastně extrémně množství času strávím ve fitku s klienty, ale nelituju toho, jsem fakt rád, mám nejlepší klienty, který jsem si asi mohl přát, protože jsou to skvělí lidi, máme, aspoň si to myslím, máme skvělý vztahy, ty lidi se na to těší, pomáhá jim to, funguje to, akorát občas teda chodí pozdě. Každopádně 24.6. v sobotu doražte na sraz, mrkněte na můj web tomáslukáš.cz, kde se můžete zdarma vlastně zaregistrovat, nic za to neplatit, můžete si projet program, jaký tam je pro vás přichystaný. A pokud hledáte pomocnou ruku během tréninku, chcete pomoct se svojí postavou, chcete něco se sebou dělat, chcete mít víc energie, být vitálnější, funkční, neváhejte dojet ke mně na trénink, mrkněte zase ke mně na web tomáslukáš.cz/služby, objednejte se, zavoláme, napíšeme a těším se na vás. Díky moc, že jste se podívali, doufám, že se vám dnešní video líbilo, no a těším se zase za týden. Ahoj. Ještě vám chci ukázat, jak to tady vypadá. Je to kousek od PZ Gymu, takže tady metro Luka, Stodůlky v Praze. Vidíte to? No, jste v Praze a máte tady normálně procházku, můžete se tady zaběhat, je tady nějaký takovýhle rybníček a zároveň se tady dá krásně vyčistit hlava, dá se tady i natočit pro vás třeba takovéhle video. Díky moc za sledování, odebírejte, lajkujte, komentujte, těším se příště, čau čau.